Když jste se vrátil domů, jak to vypadalo, když jste se vrátil domů po tom zásahu? Jako po tom zásahu, když jsem se vrátil někde kolem té 5., 6. hodiny, tak jediné, na co si já pamatuju, nebo spíš si to pamatuje ta manželka. Ona je říkala, že jsem říkal, že dneska mohla být vdova. V podstatě v té době jsme měli ještě dítě, které mělo 2 roky nejmladší, jinak jsme měli celkem 9 dětí, takže pro tu manželku by to bylo asi brutální, kdyby to dopadlo nějak špatně, všechno. Takže ona si to moc dobře pamatuje ten den, protože slyšela ty výbuchy, ale já jsem to tak nějak nevnímal. Na tu rodinu už jsem nemohl myslet, na to nebyl prostor. Ona slyšela ty výbuchy, věděla, že jste jel k tomu zásahu. Jak to prožívala? Co si myslela? V podstatě ty informace asi nebyly, protože ono to bylo celkem rychlé všechno. A ty informace byly jen také kuse v těch médiích, nebo něco takového, že vybuchl ten sklad, ale neměli ty informace, nikdo to neměl ty informace v podstatě. Říkal jste, že nebyl prostor myslet na rodinu, na co jste teda myslel, nebo na koho? Já první řadě musím myslet na ty lidi, s kterými tam jedu, protože jsem za ně zodpovědný jako velitel. Koho si dovezu k zásahu, tak vždycky ho rád si taky odvezu zpátky. To bylo vždycky moje, že ti lidi, kteří tam jedou, tak aby se vrátili taky ve zdraví. Takže vždycky to asi nejde udělat takto. Někdy ten život nám připraví ty situace, na které se nemůžeme připravit. Kde se musíte rozhodovat během vteřina, není to jednoduché. Proto volím tu variantu, že odjedu z toho místa poslední. Mám jistotu, že udělám všechno tak, jak má být a bude to správné. A když ne, tak prostě ne. Můžete popsat ten den, co jste dělali, kde jste byli a přesně, jestli si vybavíte ten čas, kdy vám někdo oznámil, že máte k zásahu. A jak to bylo? K čemu jste vlastně jeli? Vy jste nejeli k výbuchu, vy jste jeli k požáru. Popište prosím ten den od rána. Jako ten den si pamatuju celkem přesně. Nepamatuju si do té doby, do toho vyhlášení poplachu. Bylo dopolední zaměstnání, to znamená, že jsme hasiči opravovali techniku nebo se podíleli na nějaké údržbě budovy nebo něčeho takového. Ale vím, že to bylo před 10. hodinou dopoledne, kdy došlo poplachu, vyhlášení poplachu a bylo hlášeno, že hoří na muničních skladech. Já normálně nevyjíždím k zásahu, protože jsem velitel stanice a vyjíždí jednotka, která je tady proto určena. Ale mám tu možnost s tou jednotkou je, tak v ten den jsem si řekl, nebo na tu událost jsem si řekl, že vyjedu, protože bylo to zajímavé. Nevěděl jsem, o co jde, ale vím, že ten areál je rozsáhlý, veliký a pokud tam je nějaký požár lesní nebo polní, tak asi tam bude potřeba více lidí u toho. Obvykle nejezdíte k nehodám nebo drobnějším požárům. Proč jste se rozhodl, že zrovna k tomuhle pojedete? Bylo to také spontánní, já jsem ani nevěděl, co jde. V podstatě mě to tak nějak seplo, že bych měl jet tam. Nepřemýšlel jsem nad tím a v podstatě jsem jel s nima v autě. Ani jsem nejel svým zásahovým vozidlem, jel jsem normálně s cisternou, z hasiči jsem měl zásah. Řeknete, kolik vás jelo a v kolika autech? V té době byli 4 hasiči plus já, jeli jsme dvěma vozidlema, takže byl jeden výjezd z naší požární stanice Valašské Klobouky. A druhý profesionální výjezd byl ze Slavičina, kde jela jedna cisterna v počtu 1+1. V tom areálu muničních skladů bývala vojenská hasičská jednotka. Ta tam v té době už nebyla? To bylo právě ten paradox, že ta vojenská hasičská jednotka, my víme o tom, že tam byla, historicky tam byla, tudíž ty sklady tam spravovala nebo nějakým způsobem se na to podílela, na té požární ochraně v té lokalitě. My jsme z toho byli výjimutí, protože krizové plány nebyly zahrnuty do muniční sklady, do toho nebyly zahrnuty do krizových plánů. Tudíž my jsme vůbec tuto variantu nepočítali, že bychom zasahovali v tomto prostoru, někdy historicky. Někdy jsme zasahovali a to bylo většinou polní nebo lesní požár v okolí toho areálu nebo v těsné blízkosti. Nespomenu si, kdy byla zrušena ta jednotka hasičská vojenská, ale vím, že pokud někdo něco zruší, tak je jasné, že tam to nebezpečí pomine. Tudíž i pro nás byla taková úleva, že vojenská jednotka se zrušila, tudíž nebezpečí tam nebude už žádné. A ty sklady už asi nebudou plnit nějakou roli, pro kterou byly zbudovány. A vím, že tam byly bedinky, prázdné bedinky z náboji, které se tam nějakým způsobem ještě historicky skladovaly. To byly naše poslední vlastní informace. Co by tam asi tak mohlo být, protože říkám, my jsme tyto informace neměli vůbec žádné. Takže když jste jeli na místo, tak věděli jste, co vás tam čeká? Nebo věděli jste, co tam hoří? Vy jste jeli k požáru? My jsme byli k požáru. Ale ten požár, to je široký pojem, to může být požár budovy, to nebylo specifikované. Hoří na muničních skladech, takže je to obrovský areál, desítky hektarů. Hlavně tam lesní porost, polní porost, takže
budovy, venku byly palety, spoustu beden různých starých, rozbitých, takže tam mohlo hořet cokoliv. Co přesně hoří, to vám nikdo neřekl? To nám nikdo neřekl a to jsme si právě mysleli, že to nebude nějaký velký problém, že viděl jsem, že operační středisko radiostanici vysílá další jednotky, byl svolán do druhý stupeň okamžitě, takže za námi jelo dalších asi 8 jednotek dobrovolných, které v podstatě my přijdeme na místo a ty dobrovolné nám dělají další činnost, kterou my potřebujeme na tu lokalizaci a likvidaci toho požáru. Když jste přijeli na místo, můžete to popsat, co jste viděli? My v podstatě už, když jsme přijížděli do toho areálu, ono je to tak, z těch Vrbětic tam se vidí na taký kopeček a už byl vidět nějaký světlý kouř. Takže zhruba jsme měli to ohnisko, nebo tu lokalizaci jsme viděli zhruba, kde to je. Samozřejmě bylo to na tom skladu číslo 16, takže my jsme dojeli k bráně, tam byla brána, tam byl nějaký vrátný. Přesně si nespomenu, co ten vrátný nám vykládal, ale vím, že byl nějaký zmatený a mluvil o nějakých dvou lidech, že tam jsou. Myslel jsem si, že tam asi hasí něco, nebo hasí tam trávu, jsem si myslel, nebo něco takového. Tudíž tu bránu, ten hospodářský prostor jsme přejeli, potom následuje vlastně ten technický prostor, kde další brána, tam už nebyl nikdo, to bylo v podstatě opuštěné a my jsme měli možnost dojet až přímo k tomu skladu. Opište, jak to teda vypadalo? Přijeli jste ke skladu, co jste viděli? My jsme v podstatě, jak říkám, ten kouř byl vidět celkem stále, ale když jsme přejeli k tomu skladu, viděli jsme, že to nebude žádný lesní požár, že nám hoří budova. Přímo budova toho skladu, ty budovy jsou skoro stejné, takže viděli jsme, že hoří ta budova, my jsme přijeli z té zadní části, takže tudíž nám to hořelo vepředu, takže jsme byli trošku vzdáleni od toho požáru. My přijeli z jedné strany, požár byl z druhé strany. Ale z druhé strany nám přijela jednotka ze Slavičína, která byla blíže k tomu požáru. Viděli jsme, zastavili jsme asi 150-200 metrů od té budovy, toho požáru a pokusili jsme se nějakým způsobem získat nějaké informace, co se vlastně děje. Do té doby vám pořád ještě nikdo neřekl, co je uvnitř? Ne, v podstatě nám to neřekl po celou dobu zásahu, nikdo nebyl schopen říct, co je uvnitř. Jedině to, co jsme mohli sami vydedukovat, když jsme vystoupili z toho vozidla, klasický požár, jo? Stoupá kouř, plameny se prodírají oknama nebo dveřmi a to bylo vlastně všecko. Sem tam bylo slyšet drobné, jak když střílí náboj, jak pyrotechnika, něco podobného. To vycházelo zevnitř. Tudíž jsem si myslel, že to jsou nějaké staré náboje, které tam jsou a v podstatě nemusí to být taky velký problém. Vydržíme, počkáme, zjistíme co a jak, kde jsou ti dva zaměstnanci a další věci. Jenomže ta intenzita rapidně stoupala, během minuty už to nebyly jenom drobné náboje nebo výstřely, už to bylo slyšet, že už je to něco silnějšího a silnějšího. Ta intenzita nám narůstala nějakým způsobem. Tak v momentě jsme museli lehnout na zem a vlastně se chránit nějakým způsobem, protože jsme viděli, že občas něco proletí někde. Ale to si nevšimnete, co to je. Snažili jsme se navázat kontakt s tou jednotkou, co to byla z druhé strany, ale bylo to trošku těžké, protože oni byli jenom dva a oni to spojení se s námi nepodařilo navázat. Když jste říkal, že tam něco vzdalo vzduchem, to bylo jako nad vámi, jste slyšeli, jak tam něco šustí? V podstatě v té budově, když vám něco praská v té budově, tak bylo vidět, že to praská v té budově. A protože tam byla střecha všechno, tak ono to, jak kdyby bylo ve vnitřku, to praskalo. Tak jak v starých kamnech, když hoří, tak to tam praská nějakým způsobem, ale ty ozvy byly větší a větší, tudíž bylo vidět, že to není zase nějaká sranda, už to potom nebude. Věděli jsme, že jdou za náma další jednotky. A v ten moment jsme si uvědomili, že ty jednotky nesmí tady dojet k nám. Ale byl problém to zastavit ty jednotky, protože my jsme nevěděli, kolik nám tady jede těch jednotek a jak je zastavíme, protože tady je jedna úzká cesta. Že to nebude jednoduché a spojení je problém. Tam byl ohromný problém se spojením. Ani telefonní, ani radiostanice. Vůbec, jako celková komunikace. Spojení bylo přerušované, digitální spojení tam bylo přerušované, tudíž byly to jenom útržky, co jsme slyšeli z operačního střediska, nebo co jsme jim mohli poskytnout, nějaké ty informace. Vím, že jsme potvrdili na operační středisko, že se jedná opravdu o požár muničního skladu, to bylo první, a že to asi nebude tak jednoduché, že tam nebudou určitě nějaké drobná munice, ale že tam bude asi něco víc, nějaký větší problém v tomto směru.
Tudíž jsme nechtěli už další jednotky tady posílat a potřebovali jsme ty jednotky nějakým způsobem stáhnout dotud pryč. Tím, že jsme tam byli dvouma autama, tak strojník z druhého auta se pokusil s tama vycouvávat aspoň kousek za roh a potom varoval ty další jednotky, aby se otočili zpátky do toho hospodářského prostoru. Takže nám tam vyloženě najeli do tohoto technického prostoru, tam už nám najeli ty dobrovolné jednotky. Když jste se snažil navázat spojení s těmi ostatními nebo i s operačním střediskem, tak co jste jim říkal? Vzpomenete si, co jste říkal, že vidíte na místě? Co se tam vevnitř děje a jak moc je to nebezpečné? Myslím, že ty informace prvotní byly, že tam opravdu hoří na tom skladu muničním a že ta munice začíná vybuchovat intenzivně a intenzivněji. Chtěli jsme vidět, co tam je, ať nám dají nějaké informace. Ale v podstatě ty informace nám nepřišly v té době, kdy jsme je my potřebovali. Ty informace nám došly až někdy později, že tam opravdu, že ten sklad je plný. Něčeho. Jo, nevěděli jsme čeho. A první impuls byl takový, že vedle nás velká střepina dopadla. Asi 30 cm veliká střepina, takže ta by proletěla člověkem bez problému. To byl mžik. Viděli jsme, že tu velikou střepinu, říkám, to je veliký problém. Tady končíme a balíme to. Ale potřebovali jsme vidět, kde jsou ti dva lidi, chtěli jsme aspoň je zachránit, chtěli jsme je vidět nebo něco. A neviděli jsme, kde jsou, tak jsme zkusili aspoň při zemi se plazit kusek někde a zjistit, kde ti dva lidi jsou. Ale v podstatě asi po 5 metrech jsme to vzdali, protože tam už šlo život těch lidí, s kterými jsem tam byl. Jo. Tudíž já jsem tam nikoho nepustil, přece byli jsme tam všichni spolu, spíš vyčkávali ti další za vozidlem. Kolik vás tam bylo teda? V té první linii jsme byli dva, já plus jeden hasič a dva čekali v záloze, aby jsme vystavili co nejmenšího riziku ty lidi. Ale v podstatě ty dva zaměstnance se nám nepodařilo najít nikde. Do objektu se nedalo vstoupit, to už bylo riziko veliké. Že těch 100 metrů se doplazit do objektu, to je problém, už byl docela. Ten moment jste si řekl, že... Jak dopadla ta střepina, říkám, tady nemáme co dělat. Lidi nejsme schopni asi zachránit, protože máme tady další lidi, kteří jsou za náma. To byly desítky hasičů od rodin, kteří tam přijeli mladých. Tudíž jsme museli zvážit tu variantu, že opustíme ten prostor nějakým způsobem. Ale byl problém navázat kontakt s tím Slavičínem, protože my jsme potřebovali stáhnout s tama. A já jsem s tama nemohl odjet a nechat je tam. My jsme na sebe viděli těch 100 metrů, ale to spojení nám nefungovalo. Tudíž my jsme to museli objet určitým způsobem, takým obloukem, asi 300 metrů jsme to museli objet z druhé strany, dojet k ním, sebrat je opravdu a z toho prostoru je vysunout pryč. Tudíž my jsme odjížděli jako poslední. Z toho, a to už byly detonace ohromné, když jsme odjížděli. Věděli jsme, že tady už pro nás není místo. Věděli jste, co za váma děje? Už jsme viděli, že ten problém je veliký, že tam už není problém, že vyletělo kus střechy a nějakým způsobem, že tam dochází destrukci těch stěn a dalších těch výplní dveřních a okenních. Tudíž už to byl velký problém a v podstatě už jsme měli strach, že jak jsme jeli okolo toho objektu, že v podstatě dojde k něčemu, co nelze předpokládat k čemu. Už to bylo riziko prostě ohromné. Viděl jsem, že je to průser ohromný. Takže ono, tady už, aniž bych si to uvědomil, až potom tady šlo o minuty, nebo dá se říct o 2 minuty. Že my jsme dojeli, jak jsme odjeli s tama, tak do 2 minut to vybuchlo. A my za ty 2 minuty jsme ujeli asi 1 kilometr, protože to bylo včelení ten terénu. Mezi tím se podařilo ty dobrovolné jednotky nějakým způsobem dokázali vycouvat 500 metrů do toho hospodářského prostoru, kde byli. A vím, že my jsme tam přijížděli a když došlo k tomu výbuchu, tak ti hasiči, kteří byli venku, tak šupem spadli na zem. Tu tlakovou vlnu. Takže to bylo bez varování, bez jakéhokoliv. Že by tam došlo nějakému varování nebo něče. V momentě byli na zemi, všetci. Což mohou všichni potvrdit. Taká to byla silná ta tlaková vlna. Jako podle těch pyrotechniků, co nám říkali, takže do toho kilometru by to nepřežil nikdo. A my jsme byli asi za tím 1 kilometrem. Takže tam šlo opravdu nějaké vteřiny, jináč ti lidi asi dneska by to bylo, nebo by to byla tenkrát tragédie, která by nastala. Pro nás bylo důležité, že opravdu tyto lidi jsme s tama dostali pryč, které nám tam poslalo to operační středisko, že jakým způsobem jsme s tama dostali pryč. Protože říkám, bylo to možná 30, 35 lidí,
kteří by tam bez problému najeli, ale už ten výjezd by tam nebyl možný. Už i kvůli těm úzkým cestám? Jednak kvůli úzkým cestám, jednak kvůli té technice. Jestli tam neotočí, musí couvat a je to problém už. A ten výbuch, to bylo vidět, že tam v tom perimetru ty stromy byly všechny vyvrácené, posekané, rozbité, úplně na padrť. Jste dojeli na to místo, pak jste se vrátili na základnu? Nebo... Ne, v podstatě ta naše úloha, celé to trvalo 38 minut, co jsme tam byli, ten zásah. Ono se to zdá jakkoliv, že zásah trval několik let. Náš úkol tam byl 38 minut, pouhý 38 minut, kde jsme museli všechno tuto problematiku nějakým způsobem vyřešit a vrátit se bezpečně se všetkýma do nějakého prostoru, kde bylo možné nějakým způsobem žít. Takže pro nás to bylo opravdu veliké štěstí a myslím si, že ne, že by to záleželo na mě, to si vůbec nemyslím, protože já nemám také schopnosti, že dokážu poznat, kdy je výbuch, to vůbec dostý mám dneska zkušenosti a vůbec metodické předpisy nejsou napsané na sklady vojenské a jak se má postupovat, tam v podstatě nemáme co dělat nebo co hledat. Tam maximálně může dojít nějaké záchraně nějakých lidí, ale co jsme učinili, ale v podstatě pro nás ta záchrana dopadla špatně, že ty dva lidi jsme nedokázali nějakým způsobem zachránit. Vrátil jste se někdy na to místo? Vrátili jsme se tam asi tak po půl roce, až to bylo trošičku bezpečné oblečení, v podstatě v pyrotechnických oděvech, tak jsme se tam podívali a bylo to zajímavé, jako jaký tam byl kráter a tam, kde jsme byli, v podstatě tam byl kráter. Takže o to bylo děsivější a člověk na tím ani nemůže tak nějakým způsobem přemýšlet. Že kdyby na tím přemýšlel, tak asi by to bylo všechno špatné. Lidí teda, kolik vás tam bylo? 35 hasičů? Dá se to tak nazvat, že přes 30 hasičů tam bylo minimálně, plus někdo tam byl od policie, nepovím přesně, jestli tam bylo jedno auto nebo dvě. Vesměs to byli všechno mladí lidé, kteří v podstatě to dělají dobrovolně a nikdo na tím nepřemýšlel, že by tam nejel. Jo? Tady u těch hasičů je taková spontánní reakce, že prostě, když je potřeba, tak tam jedou. Jo? Protože oni věří těm lidem, kteří je tam vedou, že je taky vrátí zpátky. Jo? Což se nám podařilo nějakým způsobem, že se vrátili zpátky. Můžete říct jako zpětně, co si myslíte, že proč jste se takhle rozhodl, že se vrátil? Bylo nějaké tušení nebo nějaký... Určitě to bylo nějaké tušení, to byla, pro mě byla reakce ta veliká střepina, která byla u nás. Plus potom ty ohromné detonace, které se stupňovaly a stupňovaly. Nevím, kdyby ta střepina tam nedoletěla, tak možná bychom se zdrželi o dvě minuty, a což by bylo pro nás už asi devastující. Takže to byla pro nás taková asi varovná. Taký zdvižený prst, že tady nemáte co dělat. Tady je průser veliký. Ale nějak jsme si to furt v té hlavě skládali, jak tam může být toho materiálu, tam nic tam nemělo být. Furt nějak jsem to nemohl nějakým způsobem pobrat. Během těch 20-30 minut jsem to nemohl nějak pobrat, proč je to tam tolik toho, těch trávin nějakých, které tam jsou. Bavili jste se potom třeba s veliteli nebo s operačním střediskem? Že vás poslali někam, kde to bylo takovýhle riziko? Jako bylo zajímavé, že nikdo o tom nechtěl velice diskutovat o tomto. Ono ten zásah stále probíhal, jo? Když si uvědomte si, že furt se říkalo, ten zásah se probere potom, za 14 dní, za měsíc, ale furt to bylo živé, jo? Potom nám vybuchl další sklad v prosinci, když to vezmete. A stále to bylo živé. Tam nebyl prostor nějak si o tom povykládat, vlastně k čemu tam vůbec došlo, nebo že tam opravdu jsme zachraňovali sami sebe jsme tam zachraňovali v podstatě. A nebyl na to furt nějaký prostor, furt se všechno vyšetřovalo a furt bylo všechno šetření, takže ani se o tom nedalo mluvit, ani nějakým způsobem to vyhodnotit, ten zásah v podstatě. Možná až dneska můžu mluvit o tom normálně, bez jakýchkoliv předsudků a dozvěděli jste se někdy, proč to vlastně? Jako, aby vám pravdu řekl, mě to ani nezajímalo. Mě zajímal ten proces, kdy jsme tam byli. My neřešíme, proč někomu hoří dům nebo tak. My řešíme to, aby jsme to odstranili, ten problém, a odjíždíme s tama pryč. Potom jsou další složky, které se zajímalo o tom, aby to vyšetřovali a aby nějakým způsobem se dopátrali toho, proč to vzniklo a mohlo se tomu třeba příště zamezit nebo
aby prostě tomu nedošlo nadále. Ale trošku je s podivem, že v podstatě tam opět běží výroba munice a částečného skladování a ta komunikace s námi taky nebyla nějaká ideální, že by nám někdo opět řekl, že tam může být taky problém. Vy jste u hasičů skončil. Byl tenhle zážitek důvodem, proč jste skončil? Nebo to... Já jsem u hasičů skončil, ale toto nebyl důvod, ale asi to tak mělo být, že ta moje kariéra tak postupně narůstala, že opravdu jsem měl jakési ty zkušenosti a mohl jsem vyhodnotit určité situaci. Ono, člověk musí dozrávat postupně u těch hasičů, protože dnešní doba je taková rychlá, všichni chcou všechno hned vyřešit nějakým způsobem, ale já už postupem roku vím, že všechno nejde hned vyřešit, že člověk opravdu musí někdy přemýšlet a říct si třeba, že všechno nejde udělat, všechno nedokážem, že na to nemáme prostě, říct si to a nebát se toho a prostě ustoupit do toho. Dneska se hrne všechno, pojďme, uděláme to, všechno dokážeme, ale já jsem tohoto nikdy nebyl tak zastáncem, jsem vždycky říkal, uděláme to, co můžeme, ale vrátíme se. Musíme se vrátit nějakým způsobem. A tady jsem věděl, že pokud se nevrátíme, tak že se ani já nevrátím. To bylo moje takové plus, že pokud by se vrátil dopředu a někomu se tam něco stalo, to by nebylo dobré. Tady jsem věděl, že od tohoto zásahu musím odjet poslední a bude to dobré. A pokud se mi něco stane, tak to už je můj problém nějakým způsobem. Ale už to nikdo nebude řešit vůči mně, takže já jsem těm hasičům, jak jsem to vzpomínal, strašně za to vděčný, že oni nikdo nerental, nikdo nepověděl ani půl slova, že tam jede nebo tak. Nějakým způsobem, že by řekl, já tam nepojedu, nebo že by řekl, že se bojí, nebo nic takové. To tam prostě neexistují ti hasiči, prostě jedou tam a věří tomu, že ti velitelé se o ně postarají nějakým způsobem, že mají ty zkušenosti a že dokážou to zpracovat, i když nemají ty informace. My jsme ty informace opravdu neměli, což je veliký problém dneska. Dneska máte na všechno informace, máte na všechno podporu. Ale když nemáte, musíte se rozhodovat svým rozumem a svýma vlastně praktickýma zkušenostiama za tu kariéru. A já vlastně už jsem po těch 36 letech zjistil, že už mohu skončit tady u tohoto s klidným svědomím, že jsem tomu dal všechno, co jde. Takže já jsem tomu obětoval celý svůj život této kariéře a že mohu odsud v klidu odejít a o ty lidi bude dál postaráno. Jste nakonec dostal vyznamenání za to, že jste tím rozhodnutím zachránil své kolegy. Ceníte si to asi? Dostal jsem vyznamenání, ale je to pravda, že v Praze jsem dostal vyznamenání u prezidenta. V podstatě šlo o hrdinský čin jednotlivce. Ale já jsem to bral trošku jinak, já jsem chtěl všechny vyznamenat nějakým způsobem. Ty obyčejné lidi, kteří tam přijeli, což se mi do dneška nepodařilo nějak, aby ti lidi byli oceněni za toto, že tam nasadili ty svoje životy a že opravdu tam mohli zůstat, že tam to riziko bylo natolik vysoké, že si to můžeme povědět dneska v klidu, že opravdu pár vteřin, pár desítek a mohli tam všichni zůstat. Takže já bych... jestli mohu i tímto způsobem bych jim poděkoval těm lidem, kteří tam zasahovali. A věřím tomu, že ještě nějakým způsobem jim poděkujeme, protože zatím se k tomu ještě nikdo neodhodlal, aby těmto obyčejným lidem poděkoval. Poděkovalo se spoustu lidí, jo? Spoustě funkcionářů, kteří tam odvedli taky spoustu práce, pyrotechnici, armáda, všichni. Ale ty složky si nějakým způsobem to vyhodnotili, tu situaci, když to u těch dobrovolných tam byli opravdu obyčejní lidi, kteří nemají nad sebou nikoho, kdo by jim v tomto směru nějakým způsobem tu jejich práci pochválil a ocenil. Takže aspoň takto bych to strašně rád chtěl pochválit za to a ocenit, že nasadili svoje životy a v podstatě to byl hrdinský čin od nich. Ale oni to tak v podstatě ani nebrali. Brali to tak, že je to jejich poslání. Já bych ještě vzpomenul třeba ty majitele a tak třeba, že jak se zachovali nějakým způsobem. Majitele IMEXu nebo toho vojenského technického ústavu? No. Ten vojenský technický ústav nebo ta firma, Winsbrook, majitel těch výbušnin, kontaktovali vás nějak, oslovili vás, nebo jestli vám poděkovali za zásah?
Já bych třeba odbočil k tomu, jak to vůbec funguje u těch zásahů. Třeba když máte nějaký zásah někde, dobře to dopadne nebo zachrání se někdo. Ti lidi jsou rádi, jsou vděční tomu jednak hasičskému záchrannému dobrovolným hasičům. Jsou strašně rádi, jsou vděční. Vám by dali by vám první, poslední, děkuji vám. Prostě by udělali cokoliv pro vás, protože jste jim pomohl. Já tady, z této stránky se nám nedostalo ne jakého, nějaké pochvaly, ale v podstatě nic, vůbec nic. Takové chladné, nějaké, jak kdyby jste byli jenom někdo, který tam byl nasazen a běžte pryč odsud. To je všechno. Jo? Ono by strašně potěšilo, kdyby aspoň třeba přijel někdo od toho majitela a řekl, děkuji vám, hoši, bylo to dobré od vás. Udělali jste maximum nebo něco takového, ale to tady vůbec neproběhlo. A je to škoda. Ty lidi by si to zasloužili, že tak, jak to je všude jinde, tak by to mělo být. Další bonusové rozhovory k podcastu Akce Výbuch si poslechněte v aplikaci Můj rozhlas, na webu radiožurnál.cz, irozhlas.cz a na všech velkých podcastových platformách.